Čau, vítám vás u dalšího videa společně s Fabií. Skončili jsme přesně tam, kde minule ve videu. A to je asi vše, takže jdeme se na to podívat. Tak, plech mám sundaný. Je zde. A rozhodl jsem se, že to udělám tak, že teď sundám ještě ten druhý. A dneska je pátek, což je jako perfektní. A prostě já nemám nitovací kleště. Já jsem to tam chtěl dát na bruty, ale ono bude lepší prostě to dát někomu teď s těma reprákama novýma do servisu tady s tímto, a mi to snituje, protože nebudu volit prostě tady tomu kupovat nity a nitovací kleště a všecko. To radši dám někomu 100 prostě za to, že mi to nanituje. No a uvidíme, no. Tady je zámek. Nevím, jestli to mám nějak promazat. Vypadlo tady toto. Nevím, odkud to bylo tady. A jo, a ještě bych chtěl vyměnit kliku, protože tady je prostě hnusná a já mám někde hezčí kliky. Takže na to se podívám, že bych to vyměnil, aspoň teda ty přední, jako ta zadní, to podle mě je hnusná, jo, ale když už to mám rozebrané, tak bych vyměnil aspoň teda tuto. Je to trochu podřené ode mě, ale jako ty dveře si myslím, že jsou poškrobané dost, takže to se ztratí. Takže teď to jdu tady odmastit, nalepí se tu ta kravína a otočím auto a dám to na druhou stranu. Tak. Hej, to je normálně způsob, jako, hoši, nemám tam zámek, takže mám dveře svazané eskapaskou, nemám tu na židli sedačku, takže musím jít na tomhle, a jako, ještě tu je sklo, takže já jsem musel lézt oknem, a protože mě to napadlo prvně svazat a pak tam jako až vejít, takže tak, ale zvládl jsem to, takže v pohodě. No, kurva. Takže tak, a jdeme se vrhnout, kurva, nové zrcátko. A jdeme se podívat na novou stranu. Ty vole, mi dojebal i zrcátko, ten klempíř. No jako to půjde rozleštit, no, takže v klidu. No a jdeme se podívat na druhou stranu a uvidíme. No. Tak, mám rozebrané druhé dveře. Ty ušly lehčej, protože už jsem věděl, jak na to, akorát zase ten zámek prostě to, jo, úplně tam zaoxidované celé. Ale mám to, dobrý, takže tak. A ukážu vám ještě ty plechy. Prý to bude lepší, když to dám normálně i na šrouby. A já na nich udělám asi pilkou zařezy, ať se ten zavít trochu zničí, a ještě tam dám ty matky s takovou tou gumou vevnitř, já nevím, jak se to jmenuje, a perovou tu podložku. A přece to nevypadne vibracema, no, si myslím. Ještě bych na to chtěl dát lepidlo, jenomže já lepidlo už nemám na ty šrouby, mi došlo. No, ale jako nitovačku nemám, takže proto to tak řeším. No, tak uvidím, co si teda pořídím za šrouby a tak, no. Takže kdyby už to bylo, tak se tam můžou dát ty dveře. To nevím, jestli jsem vám ukazoval vůbec tu druhou stranu, už to mám celé tam nalepené. A musí se to pořádně vyválečkovat, takže jsem to dělal válečkem. Protože normální váleček to je přece jako amatérské na to. Chtěl jsem vzít malířský váleček, jenomže ten to prostě tak nepřitlačí, takže jsem to udělal tím. A šlo to taky. Ještě ty kliky musím nějak vyměnit, jenomže mi se nechce zase sundat ještě na dalších dveří a stejně prostě vzadu by byly takové hnusné taky. Ale zase lepší mít aspoň někde hezké, než nikde jako žádné hezké, no, takže tak. Ještě co mě štve, já normálně nevím, jestli tam nemám nechat ten původní reprák, tady tento. Protože dívejte, jo, on je větší, tady tento. A je to přímo na Fabii udělané. A já nevím, jako, jestli toto tady mám prostě říznout a bude takhle hnusně tady točit reprák. Což prostě já nevím, jestli jako chci takhle mít hnusně udělané. Ale zase to bude líp hrát, no, tak já nevím. A nebo jestli tady toto celé vydlabat a prostě ten reprák vzít a nalepit takhle na to. Což by vlastně bylo asi
to nejlepší, co můžu udělat. Protože já to chci zachovat, jakoby, aby to nešlo poznat, že tam jsou nějaké jiné repráky. No, takže tak. A zase se vám ozvu za chvíli. Tu jsem ještě namazal tu stahovačku. Já chci, aby to vrzalo, ale ono to jde těžko, takže jsem to radši namazal. A nebude to vrzat tím pádem, no. A tu máme ještě ten konektor jakýsi, co pasuje do toho velkého konektoru v těch dveřích. Ale zase prostě tady mám tady ty malé, nebo jakože toto je zapojené prostě, jo, takže tento konektor tady vůbec nemusí být. Hoši, to je těžké, ta elektřina, to já nevím, jak to mám zrobit. Hlavně ještě tu je ten plech, takže prostě se to dělá složitěji. A přidělal jsem to tam tak, teda, že jsem koupil normální šroubky a dal jsem tam perovou podložku a 2 takové ty matky prostě do kontra a mají takovou tu gumu v sobě, já nevím, jak se to jmenuje. Jo, stalo to 41 korun, myslím, v obi. No, takže tak. A nevím, jako je to celkem fakt těžké ty repráky zapojit, ale myslím si, že bych to měl zvládnout, no. Tak, mám to zapojené tak nějak, jak by to mělo prostě být. Prostě mám to podle toho schématu. Ten konektor se tím pádem vůbec nepoužívá. Což prostě nechápu, nepoužívá se ani tady ta přechodka. Prostě nevím, nechápu to. A když to napojím takhle, tak to prostě nehraje. A já nevím prostě, kde co je špatně, prostě kurva. Já prostě nevím. Jo, prostě stlumím, zesilím jakkoliv, prostě to nehraje. Ještě vlastně můžu zkusit tam napojit ten starý reprák, jestli to bude hrát. Jo, to udělám. Tak měl jsem to zapojené nakonec dobře, akorát jsem tam měl špatný kontakt. Asi v tom hraje obě 2 strany, takže dobré. Teď to jenom nějak složit, hlavně aby fungoval ten zámek. A teď to tam jako tak složím, jak to je. A pak se ustřihne ten konektor a dají se to normálně na faston jenom. A když to bude fungovat ten zámek a všecko, tak se to pak zase povolí ty šrouby. Podlepím to tím silikonem, jak mám vzadu na těch dveřích. A bude to komplet, takže fajně. Doufám, že to bude hrát aspoň nějak trochu normálně. Hlavně doufám, že ten reprák bude držet, no já trochu mám z toho strach. Tak uvidíme, no. Tak, už mi to funguje, konečně. Už se to tady musím jenom zasilikonovat. Já přemýšlím, že to nechám tak, udělám druhou stranu a zasilikonuju to pak společně, ať nemusím zase to nějak prostě oblepovat, ten silikon, stejně to pak zase zaschne nebo něco, takže to asi nechám tak. Hodím tam ještě okno a ten reprák, ten malý, to ještě uvidím pak. A zatím to nechám tak. Zámek všechno funguje, takže plná pecka, mám z toho radost, hraje to dobře. Já vám to pak ukážu, až najdu nějakou písničku, co nebude to vadit prostě YouTube, že to není moje, nebo co, nevím. No a uděláme druhou stranu a bude to úplně v topu to auto, jo. Pak se natáhnou ty repráky dozadu, tu ještě. A bude to, no. Tak, dělat jsem to nechtěl a to je rozborka zámku asi. Nejspíš budu muset koupit ten mikrospínač nový, takže prostě auto zase bude rozložené tady. A což jako mě štve, ale tak budíš, přežiju to. A koupím nový mikrospínač asi a prý tam můžou být ještě nějaké studené spoje. Ono to totiž dělá to, že prostě ten zámek jako centrál, on většinou funguje, ale někdy prostě nefunguje a musím jít ke spolujezdcovi a zamknout celé auto, jinak to prostě nejde, že ono to prostě zamkne jenom řidičové a zbytek ne. No a jo, a když se přejede přes nějaké díry nebo něco, tak někdy prostě cvaknou všechny zamky, jako kdybych to zamkl nebo odemkl, ale nezamknou se ani se neodemknou a přitom má být nějaký studený spoj, v tom nevím, vůbec tomu nerozumím. Já myslím, že už to nesložím ten zámek, takže já si budu muset sehnat pak nový zámek i s mikrospínačem, což doufám, že nebudu muset dělat, ale uvidíme, no. Takže zkusím to rozebrat, aspoň pro ten pocit, že jsem tomu něco dal, ale jako abych to pak za týden zase sundával takhle celé znova, jako to si mi prostě nechce, jo.
prostě řešení pak bude jako udělat si prostě centrál na dálku, jako nějaký vedlejší ovladač ke klíči a nechci prostě vystřelovací, já chci tady ten starý klíč. Takže si musím udělat pak nějaký centrál, prostě nějakou jednotku asi. Jenomže to stejně pak zase budu muset rozebrat asi, abych to napojil, že na ten obvod. Ježíšmarja, no to bude ještě složitější. No a kdyby to bylo totiž na dálkač, tak to nemusím řešit, že? Hoši, přišel jsem na to, ještě než jsem to nějak rozebral, ten zámek, že když já vezmu mikrospínač a držím ho, tak auto pípá, že jsou otevřené dveře. Když to je v autě normálně, tak to auto z 90% nikdy nepípá kvůli toho, takže to bude asi ten mikrospínač špatný. A nevím, jak se mění, já jsem viděl nějaké video, jak on to prostě tady ustřihl a prostě to tady tak spojil, jenomže to mi přijde jako už i na mě dost prasacké. A asi není lepší prostě to zase někomu dát, jenomže zase já vím, jak on to prostě zase celé udělá a stejně to udělá tak, jak bych to udělal já. Takže musím počkat do pondělí na spínač, až si ho koupím v Opavě. Jenomže dneska je sobota, takže prostě zase tady bude rozdělané auto. No, tak to mám radost teda. No. Bože. Tak a reprak jsem tam nepřidělal takhle přes tady ty věci, co jsem k tomu dostal. Ale no moje přes lepící pasku, toto jsem vylámal. Podle mě ta lepící paska teda držet nebude, ale nechte mě žít v tom, že bude, takže snad to bude fungovat, aspoň tak. Minimálně to nemá kam spadnout a vypadá to jako originál, takže úplná pecka. No, hoši, já myslím, že to jako jde vidět. Ten filtr podle mě jako je třeba jako 10 roků určitě starý, jo. Takhle vypadá nový. Nevím, jestli na tom je někde rok jako výroby nebo tak. Ale když už jsem to auto koupil, tak jsem ho celý vyfoukával. A byl jako černý, jako takhle prostě jak je, ale zase se to tam vzalo a to auto najelo prostě 1000 km třeba letos a to stojí furt v garáži ještě, jo, takže husté, no. No a jestli tohle rok vyrobit, což nevím, 2015, což by jako fakt sedělo, protože to auto měli my do roku 2017 a i tak se jako do toho auta nedávalo moc peněz, spíš jako nic. No ale ty vole, jako 11 let starý filtr. Tak, tu jsem dal už ten hezký tapec. Nevím, jestli tak vypadá i na videu, ale v reálu to vypadá, že to je úplně nové auto teď. Ono to nevypadá tak nevypadalo to tak hrozně jako tady ten tapec, ale prostě je fakt vysvícený, no. Ono to nejde prostě vidět na tom telefonu, ale je to o roz lepší. Tak. Dívejte na to, jo, na ty sedáčky. Zadní jste viděli a už tu mám i přední. Jak vidíte, je křivo ušitá. Kvůli toho je vlastně mám, jinak bych je neměl. A takhle to vypadá, ještě se to posune dozadu. Tohle z toho ohavné žluté nebo zlaté madlo se vyhodí pryč a dá se to normální. Doufám, že to bude přehodit, ale jsou tam šroubky. Takže to musím vzít pak na vrakači a je to vlastně sedačka, co má i takovou schránku tady, počkejte. Jo, takhle. Takže hned se tu může dát vesta, tohle, co jsem našel. To je prý originál, jako že se to prodávalo k těm autům jako doplněk do ledničky, co měli ledničku jako vy v tom, v šuplíku. Takže to je husté celkem. Fabia ledničku nemá, takže to je jedno. To jste viděli. Jo, a ještě teď jsem to auto otáčel a venku je trochu sníh, jako jo. A prostě já jsem se tu neuměl dostat, já jsem tu spojku a všechno jsem dával úplně pomalinku a prostě to auto furt hrabalo
A tu není ani kopec, to je skoro rovinka. A jako jsou to celoročky, má to 3 mm nebo kolik, nebo 2, ale i tak prostě jo. Tak zase trochu posun v čase. Zadní tapec je nahozený. Je to ten původní z tohohle auta, takže prostě on není moc pěkný. Jo, ale je to takový dočasný tapec, zatím tam prostě bude. Ať to nevypadá prostě nekompletně nebo tak. Takže tak. A tu jsem se rozhodl už to přilepit. Už to tady mám všechno na tom tmelu. Je to něco na střechy za 100 z Actionu. Mám to vyzkoušené v těch zadních dveří a fungovalo to v letě i v zimě a neteče to furt, takže by to mělo být dobré. Horší bude, když to pak proteče a budu to muset odstraňovat, to nevím, čím budu dělat. Ale to je problém mě v budoucnu. Doufám, že teda nebude, ale uvidíme. A tady jsem to vyřešil takhle. Ten kabel by šel zkratit, jako, ale prostě už to nechám tak, už mi to je jedno. A hodíme tam tapec a vlastně z téhle strany to bude kompletní to auto. Až teda tady na tu líštu a tady toto, protože prostě nemám hezké tady ty spodní ty. Takže musím ještě sehnat a pak se tam dá to i to. To samé na druhé straně a zítra koupím ten mikrospínač snad, jestli bude skladem někde. A vlastně pak to bude všechno. Ještě ta sedačka se musí začít. Já nemám tu kůži takovou prostě. Já mám trochu jinou barvu. Takže to ještě zatím nechci sušit. Protože teď to auto ještě nepotřebuju, takže tam prostě hodím když tak tu sedačku, aby se s tím dalo tak nějak jezdit jako. No a jo, a ještě jsem tady chtěl dát ty zastěrky dozadu. Jenomže, kde to je? Počkejte, to je ona. Ne, to je přední, tohle je ona. Ony tu nesedí ty díry. Jo, aha, ono to nejde vidět. Ale prostě nesedí to třeba o 3 cm každá díra, že tady tyto jsou prostě posunuté, že to musí být výš. Takže pak musím sundat kolo a převrtat to, tady toto. No, což jako mi je jedno, ale že to musím zase rozdělat celé to auto. Jinak ten plech už mám jako takhle připravený celý. Ještě kolenice se musí namazat. Jo, reprak. A všecko tu je. Toto jsem čistil asi hodinu oba dva ty plechy, jako dohromady. I ty dveře a jako jsem to škrábal šrubovákem a čističem na brzdy a kartačkem. Ale šlo to, no, takže tak. Tak málem bych zapomněl tam dát jako na ten plech tady ty věci ještě. Není to moc profi, ale to je prostě tak blbě se to tam na to dává. Jako tady k takovým věcem se nebudu vyjadřovat, to jsem nedělal já, dejme tomu. A já nevím, jestli to černé tady má smysl, podle mě by to mělo být s zadním reprakem teda. Ale tak aspoň pro ten pocit, že jsem tomu něco udělal. A když už to mám. No, takže teď tam hodím ten tapec teda konečně. A pak můžu auto asi zase otočit. Protože na této straně je to vlastně všechno. Ještě se podívám na tu zastěrku asi. Dopředu je asi dávat nebudu, i když bych je tam chtěl, ale ono to pak hníje a nevím, jestli mi to stojí za to. Jako i kdybych to čistil prostě co půl roku nebo tak stejně to prostě bude hnít, protože se tam bude držet voda. A nevím, no, mi se to líbí spíš vzadu, ty zastěrky. Ještě toto asi vezmu na vrakači, ten plast, protože ten je prostě úplně vypálený od slunce. Nějaký zachovalejší černý víc. Protože ty prostě spreje různé také vosky, nebo co to je, tak to prostě jenom zmastí, ale neudrží se to tam, no. Tak, tapec nahozený. Mi to připadá úplně nějak nové auto, jak to má takový tapec. A přitom mi to nepřijde ani takový rozdíl, jako když jenom vedle sebe. Ale teď, když otevřu ty dveře, tak to fakt vypadá jako nově celkem. No, ještě až to bude tady kompletní, tak to bude plná pecka, hoši. Tak. Zástěrka je tu. Převrtaná. Jediné, co tak nárazník je tady. Prasklý. To nejde vidět, bo tam má slunné světlo, takže to bude tak. A nechám to tak i na druhé straně, anebo to nějak svažu ještě, nebo to. No, takže tak. Dopředu je asi dávat teda nebudu. Tak, ještě jsem teda vyměnil tohle.
Měl jsem to už jedno měněné, jakože nepolamané, nicméně to mělo tady takovou prostě vadu jakousi, tady toto. Někdo mi psal do komentářů, že jsem nějaký detailista nebo co. Tak jako prostě je to Fabie, jako tady prostě řešit ty detaily budu. Neřeknu, kdyby to bylo, nevím, nějaký Mercedes nebo Porsche nebo tak, ale prostě Fabie, takže to prostě musí být v topu. Protože už tak jako je to auto, co dost ukazuje prostě o člověku, že je fakt bohač. No. Takže mřížka je vyměněná a tak. Jinak tady vidíte, jak jsem očistil to okno, tady toto. Jsem to vzal ocelovou vlnou namočenou a vypadá to jako fakt hezky, že už to není takové zašle prostě. Jenomže to okno jsem měl sundané, tady prostě nevím, jak to mám zrobit, ale asi se teď na to podívám. A to samé přední okno, prostě to má všude, jo. No. A když to tam nebude, tak to prostě zase bude vypadat líp, no. Jak říkám, je to zase prostě detail tady toto. On si toho nikdo nevšimne, ale mi to vadí, no. Tak, tam mi chybí šroub na to madlo, takže jsem ho nechal tak otevřené. A tu jsem dodělal řidičí madlo, protože tam nebylo. Takže tak, už to je zase trochu víc vybavenější. Teď tam dám asi tu židli, sedačku, ať tu aspoň něco. A uvidíme. Volant se musí sehnat lepší, protože dívejte na to, jak je to hnusné. Ale on je hnusný jenom odsaď po sem. Jinak z druhé strany už je prostě jak nový. Celkem, ale to je prostě hnusný. Jestli tu někdo prostě řídil takhle s tím autem, nebo nevím. No, to se vám ukazoval, mřížku. No, takže tak. Teď ještě udělám na tu stahovačku to tlumení, nebo co to je. Plus to černé, jako na druhé straně, akorát to udělám teď takhle na zemi. Ať se to zítra může složit, jestli teda bude ten mikrospínač někde skladem. Jo, a pak budu zahánět tu latku, nebo tu kůži prostě. Ať se to může dát normální sedačka, ne tam ta hrozná sedačka. No a pak už to bude konečně jako auto. Jo. Ještě tu se dá zastěrka druhá, teďkon. A bude to v topu. Tak, nevím, jestli si pamatujete, jak to bylo tady podřené, tak jsem to tak nějak nalakoval. Samozřejmě zase jsem si prostě dal krycí pasku a zase tu je prostě vidět takhle čára, ale vypadá to celkem dobře. Minimálně třeba prostě odsaď už to nejde vidět, když se na to fakt člověk nezaměří, což prostě se nezaměří, ještě když to rozleštím třeba, tak to bude lepší. No, takže paráda, přemýšlel jsem, že bych nastříkal i toto, ale pak, když bych stříkal to, tak už rovnou nastříkám i toto a tamto a tamto a tamto a prostě udělal se celulak, že? Takže to asi nebudu dělat. No a jestli nevíte, jak to vypadalo, tak vám sem hodím ještě fotku teď. A chtěl jsem vytáhnout prostě tento důlek, co tady udělal ten klempíř. Jenomže prostě to nejde vytáhnout. A strašně mě ten důlek štve, takže já prostě ty dveře musím sehnat už jako dřív, asi někdy. A já mám k němu jet ještě vyměnit ten pant nějak, protože ty dveře mají prostě vůli nahoru dolů. Jo, teď to slyšíte minimálně. A on říkal, že to jde zrobit na počkaní. Takže jestli on umí na počkaní prostě sundat dveře takhle, tak umí sundat i tyhle dveře, takže on by mi to prostě přehodil. Jenomže já potřebuju dveře s centrálem. Mi nejde o toto přehodit ty dveře, protože to jsou prostě dva šroubky. Mi jde o tu elektřinu, že aby to prostě všechno pasovalo, no. Což prostě nevím, jako já zrobím. A zase některá Fabie nemá centrál, některá má. Některá má dodělávány, protože mám zase dveře. Ale ty mají tež třeba dva důlky někde, ale ne takové obrovské. A to má zase dodělaný nějaký centrál a musí tam úplně nějaký taky šílený motorek. A tady prostě žádný motorek není v tom, takže já nevím. To tu tež nebylo. A ještě potřebuju na tento nový tapec přehodit tuto kontrolku nebo diodu, nebo co to je, prostě tu blbost.
A on ten konektor normálně nejde protáhnout tudy, ani toto nejde protáhnout tam, což mi je jedno, já to klidně rozstřihnu ten tapec, ale spíš co tady pak s tím, že? Tapcem. No, uvidíme. Tak, ale uvidíme to až v dalším videu, protože už je to zase moc dlouhé. Ty videa teď budou vycházet asi víc, protože teď je hodně co dělat na tom autě, navíc je doma ještě. Takže doufám, že se vám líbilo a těšte se zase někdy příště. Čau.